gitu. Čukus. Bude to bez pochyby zase něco z předměstí. Hubená a blondýna. Já musím říct, že co se týče zpěvu. Mají naopak v něčem hodně těžší. Na dnešním Masarykově nádraží. V šíku kromě pár kousků prádla nesl ty první knížky Karla Čapka. A k tomu osobnímu setkání... živil jako knihovník, byl pověřen, aby uspořádal velkou výstavu Česká kniha v zahraničí. Tato výstava měla být takovým manifestem významu Československé republiky v Evropě v době už nacistického ohrožení. A můj otec obcházel jednotlivé spisovatele a půjčoval si od nich jejich knihy, ta zahraniční vydání na tuto výstavu. A tady se odehrálo to první setkání.